papíru. To není no, to už je nějak od jara. Od jara, jo, to dělá. Tohle kolej už je hotová. Krát nevím nakonec, jak to dopadlo, jestli to je ze záruky, nebo jestli to nějak... Když ono s těma zárukama je to vždycky problematický, protože... Investor na začátku nedělá geologický průzkum. Jo, tak. Protože šetří a projekt na tom dobré víře vyprojektuje podle informací z geologického. Pak je to všechno jinak. Ale je to jinak. Takže si myslím, že to většinou na záruku není. To je to krásně vidět. No.